No to nedáš. Ne, to fakt umím. Není možné si přetočit ruku. Věř mi. Zlomíš si. Mám Jako gumový tak to, no, tak jako můžeš to zkusit, ale... Tak se vsadíme. No, můžu se vsadit. Tak o co? O kilo. Tak jo. Dobře. Ale fakt mi ho dáš, když se to povede. No určitě ti ho dám, ale to není možné, aby se to povedlo. Tak se dívej, jo? Dívaj se. Dívám se. Já to musím pořádně rozcvičit. Tak dělej. Nech to, zlomíš si ruku, prosím tě. Jo, 360. Cože? Zlomíš si ruku. Tak, jdeme na to. Tady to ještě jde. Ježiš, to je nechutný, přestaň, prosím tě. Oh my god. Tohle přestaň, fakt si zlomíš ruku, jsi Bojíš, že to normální. prohraješ, že? Ne, ale jsi normální. Ježišmarja. Si dáš rád. Však mu to musí praskat. Ten gumový. Guma nepraska. Je normální. Stačí tak 360, to nemám Jsi pokračovat. srandu, jak ty pičo. Já už to neutáhnu ani. To je nechutný, ty vole. Já myslím, že tady jsem začal, nebo ještě dál. To už máš o víc než 360.